Moje žena to bude co nevidět. V pořádku, já mám čas. Víte, musím ještě nejdřív trochu rozmrznout. No tak se mi zdá, že nás to tady úplně zasype. No podívejme. Předpověď počasí říká, že se očekává trvalé snížení. Řidiče motorových vozidel, pozor na a tak dále a tak dále. Pane Raston, doufám, že jste dobře zásobení. Jistě, moje žena myslí na všechno. Máme spoustu konzerv a v nejhorším sníme slepice. No a pak začneme požírat jeden druhého, ne? My byli vyslyšeny. Pendiona tomu tak rozkošná hostitelka. Jak si mi představte, můj vůz u vás nezávy. Kolem dokola oslepující sníh. Já nemám vůbec posluchy, kde já jsem. Tak já vezmu svůj malý kufříček, brodím se sněhem a najednou přede mnou velká železná vrata. Vida, obydlí, jsem zachráněný. Jak dvakrát zapadá do závěr, když já jdu po cestě domů a nakonec jsem tady a moje zoufalstvo se proměňuje v radost. Můžete mi se pronajmout pokoj? Ale samozřejmě. Bohužel to nebude nic velkého. Už na silnici je dobře uzamčený. Nebylo by přeci jen lepší dopravit sem? Ne, to zbytečné. Buďte ujištěn, že za takového počasí nebude venku jediný zloděj. A pokud jde o mou osobu, moje požadavky jsou minimální. Všechno, co je zapotřebí, mám tady tom kufříku. Ano, úplně všechno. Neměl byste se jít trochu ohřát? Já vám zatím připravím pokoj. Bohužel je dost studený, protože je na sebe. Máte? Ostatní jsou obsazené. Máte více hostů? Ano. Je tu paní Bojlová, slečna Kejsvilová, major Metcalf a jeden rozkošný mladík. Jmenuje se Krištof Vren. A teď vy. Tak, tak. Host, který nebyl očekáván. Host, který nebyl pozván. Prostě přišel z bouřové noci. Nezní to dramaticky? Víte, kdo jsem? Nevíte. Víte, odkud přicházím? Nevíte, jsem muž zahalený tajemstvím. A ještě něco vám řeknu. Jsem poslední, který sloupu do hry. Teď už nepřijde nikdo a také nikdo neodejde. Žádný pekař, žádný lékař, žádný listonoš, žádné noviny, nikdo a nic. Jen my sami. To je výborné. Výborné. To se mi opravdu hodí. A propo, mé jméno je Paravičíny. Prosím se promiňte, my jsme nás. Pana paní Raustonovi. A tady, že se jmenuje Pendium klášterní studně. Výborné, výborné. Neslyšela jsem vás přijít. Našel jsem totiž po špičkách. Takhle. Když nechci, tak nikdo neslyší. Je to nesmírně zábavné. Myslíte? Byla jednou jedna mladá dáma. Já se kouknu, jestli třeba není teplej v saloně. Těšilo mě. Naše rozkošná hostitelka je nesvá. Co pak milostivá? Ale toto počasí od rána máme samé potíže. Tak, tak. Když napadne sníh, tak jsou samé problémy. Tak, tak. A nebo naopak. Asi vám moc nerozumím. Tak byste mohla. Je spousta věcí, teď nerozumíte. Vedení penzionu, taky zrovna ho se zvládáte. To máte asi pravdu, ale rádi bychom se do toho vpravili. Bravo. Bravo. Navíc já nejsem tak špatná kuchařka. Dokonce okouzující kuchařka. Měl bych si dovolit jednu malou radu, paní Jausunová. Opatřila jste si o svých hostech dostatečné informace? To se dělá. Já měla za to, že host prostě přijede. Člověk by měl o lidech, kteří spí pod jeho střechou, něco vědět. Vezměte si například mě. Objevím se tady stvrzení, že jsem u vás zvolen v závěr. Ale co mě víte? Ani tohle. To když jsem vrak. Zlupič. Šílenec. Prosím vás. Vidíte. A ostatní lidé, to zrovna víte nejspíš tak málo. Náhodou, co se týče paní Bojlové? V tom saloně se nedá vůbec sedět. Té dopisy si napíšu tady. Dovolíte? Prohlávu bych oheň. Salon byl celý zasněžený a vypadal hrozně energicky. Je to k nevíře, ale ten člověk je policista. Policista na lyžích. Já. To je detektiv, sežant. Dobrý den. Vy jste sežant? Takový mladík? A nejsem tak malý, jak vypadám, paní. Ale vypadáte energicky. Děkuji. Pane Rásen, můžu si někam uskladit ty lyže? Jistě, dáme je do krmáře. Děkuji.
vám zatelefonovat, paní Václavová? Samozřejmě, pane majore. Děkuji. Vypadá zajímavě, vidíte? Lidi od policie vypadají vůbec zajímavě. To nemá zamák inteligence. To je vidět na první pohled. Halo, halo. Ten... Tak už nám honem povězte, co jsme provedli. Provedli. Ale nic podobného, paní Václavová. Tady jde o něco zvola jiného. Tady jde spíš o... On to vysvětlil. Policejní ochrany. Souvisí to se zavražděním Fight Lion. Maureen Lionové z Gulverovy ulici číslo 24 v Londýně. Včera, což je 15. mi někdo zavražděl. Možná jste o tom slyšela, četla. Ano, hlásili to dnes ráno v rádiu. Je to pravda? Ano. Kdyže? Taková, jak bych to řekl, taková vlezla. Prostě člověku vleze a pak už nikdy nevyleze. Zdá svapanstvo? Mně připadá hrozné. Podle mě je báječka. Jde člověku ne a nejí z hlavy. A kromě toho si tady někdo pískal. Pískal? Kde? No to nevím. Tam na schodišti, tam na chodbě. Snad až nahoře v ložnici. Kdo z vás si tady pískal melodii Tři slepé myši? Nevymyslel jste si to, pane Paravičí. Co vás vede, pane inspektore? Totiž, pardon, pane seržante. To bych si přece nedovolil. Pokračujte. Hrál jste na klavír. Jedním prstíkem. Takhle. A pak slyším. Rádio hrálo naplno. Slyším nějaký povyk. Dráselo mi to uši. A pak čistá jasna slyším paní Rostonovou vykřiknout. Pan Vren byl ve svém pokoji, pan Ralston taktéž a pan Paravičiny hrál v saloně na klavír. A co seš na Casewell? Myslíš? Nesahňám. Byla jsi včera za Krištofem? Ne, nebyla jsem za Krištofem. Co jsi tam dělala? Jak jsem říkala? Nepamatuji si. Tak už mi vysvětlím, ale, proč! Ale, ledičky. Já doufám, že to nemyslíte tak vážně, jak to vypadá. Při milenecký hádka takhle chce přestřelit. Milenecké hádky, tak to se vám povedlo. Však já si dovedu možná představit, jak vám je. Taky jsem to kdysi prožíval. Mládí. Tak to říkají básnici. Vys? Zřejmě ještě nejste moc dlouho svoji. Co vám je potom, pane Maraka? Samozřejmě, že nic. Budu vám jenom oznámit, že pan seržant ztratil liže a velmi ho to štve. Krišta, jak to? Ptá se, jestli jste někam neuložil. Samozřejmě, že ne. Pane Rasu, ukládal jste někam ty liže, co jsem měl v té kamárně? Ne, ani by mě to nenapadlo. Někdo mi je vzal. A proč pak je vlastně hledáte? To je pořád spousty sněhu a já nutně potřebuji posilu. Chtěl jsem na ní dojet do stanice v marketu. A takhle nemůžete? Ach, to je škoda. Někdo se postaral, abyste nemohl. A co když je jiný důvod? Jaký? Co, když ten někdo chce plátnout? Molly, co jsi myslela před chvílí tím Krištof? Vůbec nic. No tak ten Krištof chce plátnout. Tak to je zajímavé. Je to pravda, paní Ralston. Víte, ona... Krištof. Chvála Bohu, nakonec jste naštěstí nebyl. Kdo je vzal liže, pane Ralston? Což bych vám je bral? Paní Ralston! On totiž pan Vren strašně rád ližuje.